Já si myslím, že do toho zápasu jsme stoupili celkem slušně. Jo. Na Dukle bylo vidět, že se poučila z těch dvou předchozích nezdarů, kdy dvakrát prohráli a tady se víc zaměřili na defenzivu a spolehali na rychlej protiútok, na nějakou případnou naši chybu a snažit se jí strestat. Ale jak jsem říkal, vstoupili jsme do toho zápasu celkem slušně. Jo. A to bylo ve fázi, kdy jsme se ještě jakž tak celkem snažili kombinovat. Pak jsme o to upustili, anebo tam na míku to bylo moc zpětných přihrávek, až třeba i brankáři a jako ve hře jsme moc nebyli. Jo. I přesto si myslím, že jsme tam měli jako poměrně dost, 3-4 nebezpečné situace, zvlášť ta jedna, která zakončení Nešpora skončilo na tyči. Pak tam byly ještě další takový závary, ale bohužel jsme z toho nic nevytěžili. A druhý poločas snažil jsem se hráče přesvědčit o tom, aby jsme se snažili hrát kombinačně, aby jsme hru zrychlili. A myslím si, že až teprve to střídání nám pomohlo k tomu, že ten obraz hry se přece jenom trošku změnil. Jo, nakonec i ten gol si myslím, že padnul po chytrý přihrávce do 16 a hlavně dohrání, takže jsme z toho branku dali. Dukla, jo, když se na to podívám ze dvou pohledů, obraná fáze, možná, že to bylo způsobené tím, že Dukla nehrála tolik odvážně dopředu, tak s tím, že jsme branku nedostali od nich spokojenost, ale dopředu samozřejmě si myslím, že je co zlepšovat. Ale on je každý zápas jiný. My jsme minulý zápas celkem hráli slušně v Olomouci a nakonec jsme uhráli jenom bod, takže ono je to složitý. Ale samozřejmě jo, určitě je na čem zapracovat. Tak a děkuji za hodnocení, nějaké dotazy, pánové. Deník Sport. Mě ten je spokojený se směrem Čupem, jak se dokáže vlastně pohybovat takhle vysoko a dávat branky vlastně z postupního útoku, ačkoliv je to defenzivní záležitost. Jo, tak jako dokazoval to už v průběhu podzimu a i teď možná v těch prvních zápasech v tomhle směru nebyl tak aktivní, jo, i když samozřejmě jsem chtěl, aby vycházel z pozice toho středového hráče, ale aby se tam dostával, nebylo to. Dneska jsem mu to ještě zúrozňoval, aby se do těchto situací dostával častěji a nakonec se to i vyplatilo. A on proto má cit a prostě nešetří krokem a jde tam, protože tyhle metry jsou hodně důležitý. Díky, další dotaz. Tak ještě jeden Sport. Já bych se zeptal, jestli pomohlo, jestli to naznačil, jestli pomohlo konkrétně to střídání toho Jirky Steinera, když přišel do hry. Protože ani on ze začátku nebyl úplně. No tak jemu se tam povedly dvě možná takové věci, pak zase tam byly nějaké zbytečné ztráty, že si myslím taky hráč jeho formátu, že by to si s ním měl poradit líp, ale tak nejenom Steinera, ale myslím si, že i Schultese a nakonec i Magera, i když možná nebyl tolik jo, ve hře, ale Schultes na góla přihrál a tam si myslím taky, že zachoval celkem chladnou hlavu, takže jako to jsou všechno zkušený hráči, kteří mají něco za sebou, takže samozřejmě jsem ale rád, že to se to promítlo nejenom pak jakoby do hry, ale do samotného výsledku. Všechno? Já ještě. Tak ještě jenom. Proč byl vlastně základu? Nějaký důvod? Tak chtěli, původně by tam byl asi Honza Kramosta, no. Ten nám z toho vypadl, tak jsme se rozhodli nakonec, že teda věděli jsme, nebo snažil jsem se poučit z těch předchozích zápasů Dukly a tak jsme chtěli zesílit střed hřiště a tam být důrazný, snažit se tam získávat balony a chodit do rychlého protiútoku, a takže z toho důvodu jsme sadili na to, že jsem chtěl zesílit střed hřiště. Tak, pravo. Já
jak je důležitý, že jste po druhý let na jaře a inkasovali před zápasem v Teplicích, vlastně máte jarní neporazitelnost, nebo teď určitě ještě i vydřený vítězství klubu pomůže? No tak já věřím, že jo, no tak ono zase těch zápasů není tolik, no. Jarní neporazitelnost jsou to 4 zápasy, no. Dva doma, 2 venku, ale tak jako já věřím tomu, že jo, protože ono pak to sebevědomí narůstá souběžně s dobrýma výsledkama, jo. Když ty výsledky nejsou, takže věřím tomu, že jo, že i ten herní projev, že se bude postupně zlepšovat. Já jsem samozřejmě zklamaný, protože chtěli jsme trošku napravit tu naši reputaci po těch posledních výsledcích a výkonech, hlavně po tom domácím výkonu s Jihlavou. Takže věděli jsme, že proti nám dneska samozřejmě stojí soupeř, který má ambice dostat se do Evropy, do poháru. Navíc jakoby s tím vědomím, že víme, že se nám tady nikdy dobře nehrálo, že jsme tady nikdy nic neuhráli. Takže jsme si chtěli odrazit od nějaký poctivý defenzivy, od takový té pracovitosti, která nám přinesla úspěch třeba v závěru toho podzimu, kdy jsme dokázali vyhrát v Jablonci v Olomouci, Liberci v Olomouci. Takže tohleto jakoby zlepšení té defenzivní fáze tam určitý bylo, ale viděl jsem na mužstvu takovou zbytečnou nervozitu, hlavně po zisku míče, prostě jsme byli netrpěliví, trošku hektický, velmi nepřesný a hlavně v té první půli prostě jsme směrem dopředu vlastně z těch zisků míče nebezpeční nebyli. Takže s tím jsem určitě spokojený nebyl, ale zase na druhou stranu jakoby domácí určitě měli teda výdržení míče, byli v takovém tlaku, ale do nějakých ložených šancí, to se myslím dostali taky jenom jednou za první půli, tu tyč tam jak byla. My jsme mohli dát gól z dobře zahraného signálu, ze standardky, takže vlastně, ač si myslím, že domácí byli jednoznačně aktivnější a lepší v té první půli, tak na šance jsem to viděl, tak 1-1. Myslím si, že je škoda, že jsme ten zápas ztratili vlastně v závěru, kdy už ten tlak domácí byl spíš takový trošku už jakoby platonický, do šancí se moc nedostávali a navíc předtím byla taková 15-20 minutová pasáž, kdy my jsme se zlepšili a zdálo se, že třeba se ten zápas může otočit třeba i v náš prospěch. Začali jsme líp kombinovat, i když do koncovky jsme se nedostali, ale nějaký jakoby ložený šance, ale v té hře už to bylo vyrovnaný. Ale myslím si, že se potom v tom závěru jakoby projevilo, domácí prostřídali, vlastně dali tam 3 čerství hráče a všichni tam okamžitě byli znát a pak jsme tu jednu situaci neuhlídali, která rozhodla. Já si myslím, že k tomu, aby jsme tady ty body odvezli, tak je nutný tady střelit branku. A prostě pokud tohle to my nezvládneme, tak jsme mohli se štěstím uhrát 0-0, ale takže z tohohle pohledu prostě jsem zklamaný spíš tou naší ofenzivní fází a s tou finální fází, kdy jsme tam toho prostě moc neměli. No. Já děkuji za zanocení a nyní mám prostor vašim otázkám. Prosím. Dobrý den, tak já můžu znát, že už po třetí jsou prohrálo, jestli to nějak tady nevím. Tak já si myslím, že dneska jakoby bylo znát takový určitý odhodlání, že tomu se to prostě jako nechce prohrát po třetí a že jakoby my jsme trošku nebyli spokojení s takovou bojovností nebo s takovou bohorovností, kdy jsme to prostě hlavně té hlavě prostě jakoby darovali, že jo, ty góly to byly chyby jak z okresního přeboru, ale takže z tohohle pohledu tam prostě určitá změna byla jednoznačně, ale myslím si, že to taky na nás trošku jakoby projevilo i právě takový ten klid, který jsme třeba předtím na tom míči měli, nebo tu kvalitu v té kombinaci, v té přechodové fázi dopředu, tak to dneska jakoby nefungovalo, jo, ale to tak většinou prostě bývá, takže teď je taková ta pasáž nebo fáze, kdy je potřeba prostě urvat jeden zápas i trošku těma jinýma vlastnostma a ono potom se s tím klidem nebo s tím zvětšeným sebevědomím za tohle to prostě přijde, no. Takže jste to nazval jako krizí, to ne? Prosím? Je to jako nesmyslný slovo? Ne, já si myslím, tak jako prohrát Boleslavi určitě není chyba. Chyba je prohrát doma s Jihlavou, že jo, tak jako z našeho pohledu. Takže dneska říkám, mě to mrzí, protože chybělo, já nevím, 6-7 minut, že jo, k nějakému budovému zisku, který by prostě od nás úspěchem tady byl, no. Jsou ještě nějaké otázky? Hrajete v důvodu třetí místo, není to vlastně nějaký úspěch, to prostě... My jsme o to třetí místo nikdy nehráli, nebo jsme to aspoň nikdy nedeklarovali. My samozřejmě chceme vyhrát každý zápas a pokud by to prostě stačilo na to, že pak někde tam před koncem budeme někde u toho, tak samozřejmě bychom chtěli být třeba i třetí, ale určitě to není naším cílem, jako je to třeba cílem Boleslavy nebo Teplic a myslím si, že i ty naše možnosti nebo šířka kádru a tyhle ty věci, tak prostě jakoby jsou trošku nesrovnatelné. My jsme taky dneska třeba 3x vystřídali, ale jakoby neviděl jsem jakoby tam nějakou takový impuls do toho mužstva jako třeba u domácích.